Takže čaute lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to je ze hry Fortnite Battle Royale a dáme si pár solíček. Vidíte, mám krásný skin, mám super skin, mám super všechno. Dáme si solíčka a jdeme na to. Takže už se mě to načítá. Promiňte, jsem strašný noob, protože mám teprve level 12 a mám tier 10. Ještě jsem nesnipl prostě ani jednoho člověka s tím, že by ho to prostě úplně zabilo. Takže ještě tak. Jediné, co jsem udělal, tak je challenge 1, že jsem měl poděkovat řidiči autobusu 11krát. Tady do mě někdo bije, ale to mě vůbec nezajímá. Jdeme na to. Vůbec nemám dobrý aim, ale že jste to vy, tak já si skočím do Teltek. Jo, skočím si do toho teď. A první bych si něco našel ve Salty Springs. No víte co, já se budu snažit dopadnout do Salty Springs tady a poletím přímo do Teltek Towers. Sice jo, je rok 2019, nevím, jestli je Fortnite ještě pořád old school. Ale tak, šup, snad se mi tam někdo chytí. No tak jste tam nevyskočil, dobře. Tady vidím čestku, pro kterou se hnedka jdu. A balóny a co to tu máme? No jo. Granátomet. No spíš. No i sněžnomet. Bo nevím, jak se to dá jinak říct. Že mi hodíte tady krásné kuličky. Co to je? On mě snajpnul. Tak si musím hlavně dávat pozor na snajpry. Budu doufat, že už mě někdo ty další dvě hry, které ještě budu s váma hrát. No víte co, dáme si ještě 3 hry. A bude konec. No, snad mě v těch dalších 3 kolách nikdo nesnajpne, protože jsme si vážně zahráli jenom chviličku. Protože já vážně Fortnite vůbec hrát neumím. Takže strašně budu doufat, ať to, doufám, že mě teďka slyšíte víc, pokud jste mě předtím neslyšeli dobře. A zatancujeme si. No, tak ne, no. Snad do mě hnedka někdo nebude pálit. Jak se dáme ještě na ten začátečnický ostrůvek.
A možná bychom si teďka mohli zajít do bloku. Nebo do challenge gameu. Samozřejmě hnedka do mě pálil. Tak si. Tak jsme si vlastně zatancovali dlouho, no. No a já už vyskočím tady do toho lesíka. Takže tady padá mega hodně lidí. A budu typovat, že mě. Že tam někdo neodbouchne jako prvního. Jo. To byl jaký halus. Teďka to mi jako řekněte. Co bylo tohle za halus? Bandáže. Je super, že tu jsou bandáže, vážně. Odkud? Kolik má hapek? Stavku. Já jsem se do ní trefil. No, nevadí. Tady má někdo sněžnej pek. Jsem si všiml. A jinak, líbí se vám ten nový skin? Fishsticka? Mně jo. A hnedka, jakmile budu mít možnost si ho zakoupit, jestli ho tu ještě někde najdu. Což rozhodně ne. Tak. Máš nějakou tušku? Takže už dneska jak budu mít možnost a jak tam budu mít trošku třeba tak 2000 V-Bucksů, což budu mít, nebojte se, tak si hnedka koupím. Tak si koupím buď tady toho asi ne. Budu doufat, že tam budou nějaký dobrý skiny. Ještě bych se mohl podívat do storu. Jenom si tady musím spravit sluchátko, počkejte. Chvilinku. Tak. Já bych si koupil buď tady ten Frozen Legend Pack. No tady ten Deep Freeze ne. A tady ten si možná koupím. Tady k tomu bych měl 1000 V-Bucksů, tady k tomu 600, tady k tomu žádné. Ale já bych si koupil asi tady ty dvě věci. Nebo jenom tohle, teďka nevím. Protože já mám zrovna Pulsar 800 a chtěl bych si koupit nějaký nový skin, protože ten můj PS Plus není úplně nejlepší. Nebo bych chtěl aspoň nový glider. Protože ten glider, začátečnický glider, který mám, tak není úplně nejlepší.
ale prostě když mám nějaký lepší glider, nebo nemám nouskina, nemám ten normální krumpáč, což jediné, co mám začátečnické, tak je ten glider, jinak jak batoh, tak skin, tak krumpáč mám. Krumpáč mám za challenge, že jsem poděkoval autobusákovi. A jinak tam to mám s PS plus peku. No tak asi si letíme do... Já bych si zajel do... Do Teltit, když to máme cestou. Takhle, když tam máme skrku, já bych přistal buď na Big Ben, nebo na... nějaký trošku jako větší barák. Než jsou normální. A asi si dám tady dolů, protože tady by mohl být skvělý loot. Nevím, jestli o tom víte. Ale... podle mě jo. Protože teďka hodně lidí hraje Fortnite. Hodně známých hráčů znám. A i neznámých. Hodně dobrých hráčů Fortnite. A jdem se tam teda podívat. To je tady. Tady tu pumpku bych nepotřeboval úplně. No, tak asi si vám pumpku. A taky si vám shield. Boom. Boom. Já si to vždycky nastavuju, že první je buď lékárnička, nebo prostě... Shield. Nejlepší je Chuck Jack, ale... Tak, teď ho vypijím. Tak. Bum, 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 bum. Dávám si to vždycky podle nábojů a podle toho, jak je ta zbraň výkonná. Tak, že máme plno rozhodně věcí. Jako plno ne, ale plno mě to nejsou úplně ty nejhorší věci, které bych jsme mohli mít lidi. Podle mě už tady jako hodně lidí není, protože já to znám tak, že vždycky tady napadne prostě plno lidí. Takže se to prostě navzájem prostě dobijou. Tady do mě někdo hází bomby. Je. Promiňte lidi, jsem asi strašný nubák, protože neumím. Editovat.
No way. Mně to jako nějak moc nevadí. Tak... Asi zajdu tady. Tady jsou do pompy, tak si to si vemu. Tak, mnohem lepší. Jsem strašný frajer, protože jsem se dostal do top 50. Protože jí už tu je, na celém ostrově už jenom 42. To je vlastně úplně nejlepší. Tady asi někdo byl. Sakra. Nějaký sniper. Já měl výhodu, byl nahoře a já jsem neměl žádné jakože nic pro to, aby měl lepší kryt, ale na to, že to je no skin, tak je to jako pěkný pašák, no. Nevadí. A málo, kurva, ty. Mazej. Až se tam čáhle nebude hodit, tak píčo, přísknu, že se zbládnu trošku. Tak. Promiňte, já jsem nemocný trochu. Mám rýmu. Takže já se napiju, počkejte chvíli. A mnohem lepší. Dáme si teda finální něco jak souboj nebo prostě finální kolo. Dám to teď poslední šanci. Budeme si zatancovat. Hej, co tu do mě nějaký... Hej. Nejlepší skin... Co je? Nejlepší skin. A taky nejlepší emote, který ten chlápek tam dělal. Já ho sám mám. Kdo by ho taky neměl? Ten ho prodal, Davide. Já tady vyskakuju u Dusty. Protože tam... Takže potu jsou... Jako nejsou tam úplně nejhorší zbraně. A hnedka... Všech se do té dírky podívám. Tak tady hnedka vidím čestku, jenomže tu si bere tam ten chlápek, takže já si beru toto. Sakra. Vlastně nejlepší. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud je toto první video, na které se díváte a baví vás moje tvorba,
nebo vás nebaví hry jako je Fortnite, nebo budu točit i Spidermana a tak. Jestli vás to nebaví, tak ještě minimálně před měsícem jsem prostě točím vlogy, jsem vloger, nebo snažil se být vloger. Někdy mi to třeba trošku ujede a natočím někdy i ten let's play, jenomže to je málo kdy, ale pokud se vám toto video líbilo a chtěli jste víc takových videí, dejte na tomhle videu 20 lajků, jestli mi věříte, že s tímhle mám pokračovat. A napište dolů do komentářů nějakou hru, která je na PlayStation 4, byste chtěli, možná vám to splním a doufám, že se vám video líbilo, zatím čáhoj.